Já jsem ti něco poslal, ale tentokrát to jde přečíst. Je mi jedno, jak to jde a pak mi dej do práce a ty pak budeš doma a 996 se a pak budeš doma, tak si ti zavoláme, až budeš v práci, tak ty zavolám, jak budeš doma. Tak co, pošleš mi to video? Jo. Nic mi neposlal. Wow.